Grippy target. Grippy target. Ja viem, že nezoberá, ale tak mám to v piči teraz. Grippy. Radšej objednáme, tam jebať na všetkým. A potom naspäť. Objednáme a zajtra pôjdeme už normálne na autě. Okay. Takže. To vypadá. Takhle vypadá první den stravený v USA. Kompletně zbořený, zničený stůl. Buttermilk Ranch je prostě naše tatarka. To je dobré. Kompletně zničený stůl. Ani jsme nebyli schopni to zdokumentovat. Prostě to padlo instantně. Ani jsme nad tím nepřemýšleli. Wendy's jakoby... Wendy's podle mě dojebal Biden. Podle mě to dojebal Biden, protože tak malý burger jsem dlouho neměl. Bude za to Biden. A hryžou mě ti špioní pičo. Toto má být dodaně Sprite. Říkám ti, že to je normálně, že chemikálie píča, to je normálně do hajzlu, kamořím. Ale můžeš jít do kemp Snoopy. A dá si. Toto je fakt znamená, že voda do odstříkovačů, kamo, to není Sprite. A dobré auto. Dívej se. Jako close. Tak to tě dáme před ním auto? Já nevím. Hej, V klidu to je. Walmart. Zapadá sluníčko pěkně. Je to tu také oranžové na fotce nebo na videu, ale ve skutečnosti to není tak oranžové. Ale pěkně to vypadá. Corolla LE. Kokotina. Amiri. Daj. Vítáme vás Never Sober SGT Vlogs. Jsme v LA, Rodeo Drive, driver právě za kamerou. A jdeme prostě nakupovat. Dneska jdeme hlavně do BB Simon. Pokoukáme ještě ostatní shopy, chtěli bychom hitnout Supreme možná, jestli bude otevřený. A takové pičoviny máme všichni. Kámo, neskutečné peníze, že? Mám se obají jako samozřejmě, mám tady, vole, líky, víš co? Je to tak. Bez toho se nepom. No jasné, poďme. Čím skôr. Tak toto všetci točí a to ti jebe na hlavu. Ja si to natočím tiež. Furda čo jede, more. No toto video potom nemôžem poslať mame. Co? Toto video nemôžem poslať mame. To je také pičoviny, čo tu hovoríme. Dobre, toto je hard. Dobre. Počkaj, musím dať 0,5, že to neví, to sa nezmestí všetko do obrazu proste, to je pičovina, aké to je veľké. Kamo, tak to budeš mať čo robiť, že by si všetko vystrihal, kamo, aké kokotiny to hovorí. Seraty. Jenom tak, prostě. Chillin. Kamo. Taky dám. Postav se víc tam. Tam je Pink Jeep. Všetko vyzerá, kamo, originálne, jak vo filme. Fiji. Nic jiného nepijem prostě, anebo pijeme z fest sračky sladké. Yes. Fiji. Fiji. Toto je Atlanta. Atlanta Grim Reaper. Atlanta zvyše. Atlanta Grim Reaper. Grim Reaper. Tuj. Ty, hej. Kamo, kamo.
Kamo, jen ten miniaturní bag stojí víc jak, kamo... Veľmi drahé. Veľmi drahé. Veľmi drahé. Veľmi drahé. A dlho som tu nevidel už Porsche, kamo. Veľmi dlho no Porsche. Jak je to možné? Ideme doľava? Tam je Porsche. Dlho jsem tu neviděl Porsche. Let's go. We going. Mám to na basic zoom. Tiffany. Lepší design brýle, kamo. Jsou velmi dobré. Piči, jak to je Dobré, pekné. tady jdem. Tu? Dobre. Bling blow. Original. I'm a window shopper. Dobré. I'm a window Kamo, to vypadá shopper. fest uměle, kamo. Hej, ty diamanty vypadají, že fest, kamo, jak kdyby byly. Na piču to Máš, že na videoklipech to vypadá nejvíc hard, ale tady to vypadá, jak kdyby pičo to byly. Máš kokotina. I am recording. This is it. Kokotina. Kde sú automaty do piči? Dobre, aká džungla tu je do piči. Toto je zrovna taková jako nic moc ulička, ale je tu stín aspoň. Tak si mi neroztopí mobil v ruce. Úplně taková klidná ulička, prostě o víceméně pár metrů dál. Tam vzadu jsou úplně plné uličky. Tam jsou ty obchody, že a tak, ale prostě hnedka kousek tady dál máš úplně klídek. Nic tu nejezdí, nic tu neřve, nehučí. Je to fajne, kamo. Je tu strašně dobře, tyjo. Extra. Tam je nějaká ulička. Brutál, jako mega pěkné. Toto umělé? Je to dost možné, tak 95% šance. Takže, měli jsme pepperoni slice, cena 6,50, 6,50, že? 6,50. S typom. Samozřejmě dal jsem mi zbytek, protože prostě jako vaky nedělám. takže jsme jí dali ty oba dva. Měli jsme ji teda já a Side. Byla ta pizza 7 z 10 s tím, že 3 z 10 je nejlepší mražená pizza, 5 z 10 je chacharová pizza a toto byla taková 7. Nebylo to nic extra, ale zároveň mi chutnala celkem ta sos, co tam byla a ty pepperony byly jako takové křupavé, fajně, takže se to dobře jedlo. Yep. Ale nevím, chceš něco k tomu říct? Ne, za mě to bylo super, perfektní. Jo, jako ta cena je v piči, protože prostě jsme jako v LA, takže to prostě tak bude. Já jsem se u toho nějak nekroutil, měl jsem prostě chuť na něco, jak jsem to dal. A teďka zrovna jdeme, ještě nám chybí 15 minut, než půjdeme do Supreme Storeu. Podíváme si, co tam mají a pak půjdeme do BB Simon. Prostě tráva. Tady to černobílé Bentley tu projelo a fez mu to hučí. Takže 76, tady máš servis, nějaký obchudek a tady tak to vypadá prostě. Auta tu mají, toto nevím, to hranata nevím, co je, to nevím, ale fez pěkné toto je. Tam je mural, to znamená, že tam je nasprejovaný na zdi nějaký člověk, co možná umřel, to si myslím, že už oba dva jsou mrtví tady ti. Nějací jako rapeři nebo něco takového, tak lidi je prostě nasprejou na takovou zeď a to je taková památka, jakože pouliční prostě. Tady to je koktavka, ty Cybertrucky, tady to vůbec jako nikoho nezajímá, ale tady zase robotek jede, podívej se na ně. No, mrká. Šikula. Wow. Už tam hraje Sydney Sweeney. Pouští tam pecky. Tady mám teď zelenou. Tam je panaček bílý na tom, jde to vidět. Je tam bílý panaček a když tam nemůže žít, tak je tam potom červená ruka. A odpočet časový, tak jak všude jinde, akorát v Česku to není. V Česku prostě máš. No, tak jsme skončili naše shopování.
Nechtěli jsme natáčet v žádném obchodě, protože prostě někomu to není nepříjemné, někomu to není příjemné. Takže jsme prostě se rozhodli, že nebudeme natáčet. Máme nějaké záběry po cestě samozřejmě. Byli jsme v Supreme Storeu, v tom BB Simon Belt. A v Vape Storeu jsme byli. Ve všech obchodech si někdo něco koupil. Je to tak. Někdo si koupil ve všech třech něco. někdo jenom ve dvou. Záleží komu co padlo do oka. Nikdo nic neforsoval. Jo, prostě když se někomu něco líbilo, tak prostě si to koupil. Když se nikomu nic nelíbilo, tak prostě řekl kamo. Jebem na to. Jebem to do huby. Kokotina, doleva jdeme. Chtěl bych ještě říct, Domin si málem koupil Vape Stary. Domin, co k tomu chci říct jako? Má v piči prostě. Neměli tam zrovna tu velikost na té jeho barvě, co se mu líbila. Mně se tam nelíbily absolutně žádné boty. Jdeme zpátky k autu, jakmile dojdeme k autu, nasedneme do něho. Pojedeme asi už domů, protože to je stejně další hodina, už jsou 4 hodiny skoro. A uvidíme, no. Samozřejmě všechny kamo věci vám ukážeme doma, až přijdeme. Nakoupili jsme takové nezvyklé barvy, než jsme normálně zvyklí. Jo, není to černá bílá, je to prostě hnědá, fialová, zelená, belt, píčo, fialový prostě, kamo. Všechno uvidíte doma. Je to tak. Takže se prostě ta taška nevozila do baťohu, takže jsem ji prostě složil, dal jsem to do toho Supreme bagu. Máme tady Supreme, nebo Supreme, nebo Supreme. Jo, první jsem si koupil tady tričko, prostě opičaka. Takové jednoduché, zelené. Zepředu má vlastně jako prostě normálně hlavu. A zezadu má vlastně tu hlavu akorát zezadu. Takové zelené XL. Tam jsem si koupil Supreme tričko. Takové. Dobré. Pak samozřejmě, když jsme tam byli, tak jsem musel prostě koupit trenky. Jo. Jako když už tam prostě jste, tak když se dostanete už do Ameriky, tak je lepší prostě tady fakt si vzít třeba trošku víc peněz a utratit to tady, než prostě potom litovat, že jste si to mohli koupit a zbytečně si připlácet buď u někoho za resell, nebo prostě za ten shipping. No a pak tady prostě nejlepší věc, co se mi mohla stát, o tom jsem kecal furt, prostě BB Simon, opasky. Víš co? Shoutout borcovi za kasou. Jo. Bychom měli dát. Borec za kasou, fest příjemný, pomohl mi vybrat, byl skořený jak piča, ale prostě takovou krásnou sametovou prostě. OK, I'm hyped. Ještě jste neviděli vlastně kalhoty, které budou ve videoklipu, které si nechám na videoklip, ať je uvidíte jako první. Kdyby jsem měl zapnutý flash, tak to prostě tancuje jak piča, ale fituje mi všechno, už jsem ho zkoušel i na kalhotách. Fest dobrá kvalita. Tohle je buď, tohle by měl být aligátor na tom. Kůže, to není žádná AliExpress, je to aligátor prostě. Vybíral jsem si mezi černým a tady tímhle fialovým. A myslím si, že jsem vybral dobře ten fialový. Jsou na tom krystaly, každý z těch krystalů je Swarovski a zbytek je prostě stříbro. Je to těžké jak piča. Je to docela těžké, no. A jak budu mít promoce, že na magistra, tak si to vezmu na sebe. Víš co, já ti něco řeknu. Víš, mi to připadá ten celý belt, no? Že to je taky vyloženě kovbojský belt. Hej, no, prostě kovboj. Jakože takový... Toto hlavně, že? To vypadá podkova prostě. Určitě. Je to takový, jako fest mi to připomíná, chytám cowboy vibes, tak. Jako je to prostě fest takové cowboyové celé. Tady je napsaný ten size 40? Okay. A typ druh vlastně to je 380. A jak to takhle máš v ruce, kamo? To je hard cip. Ale ještě jednu věc řeknu, že ty trenky za mě dost dobrý deal, protože to nejsou takové ty obyčejné trenky, které si koupíš u nás. Velikostně, ale za tu cenu se to právě platí. A jsou nejvíc příjemné, fakt nejvíc příjemné ze všeho. On to má na sobě ten kokos. Má to na sobě, no.
He got a shit on. He got that shit on.